Mám pro vás jeden dobrý tip. A všem lidem, co chodí do přírody, se rozhodně bude hodit. Není to žádná spolupráce, ani žádná placená reklama, jenom vám chci dát tip na produkt, který mě v přírodě fakt strašně pomáhá. Ale první co, tak si dám kafe. Chtěl jsem vám ukázat nejdůležitější část mého vybavení do přírody. Jsou to tyhle ty boty, které se jmenují Mainl Island. Já je mám teďka čtvrtou sezónu, takže téměř skoro 4 roky starý. Nebudu vám ukazovat nové leštěnky, že jo, to si můžete podívat kdekoliv. Takhle prostě vypadají boty, které jsou 4 roky starý. Já jsem se rozhodoval mezi těmito Mainl Island a nebo Hamvak Aljašky. Nakonec jsem se rozhodl pro tuhletu botu. Já si myslím, že obě dvě boty jsou úplně stejný. Jsou ve stejné cenové kategorii, mají téměř stejný vizuál. Jenom ty Hamvagy mají tenhle gumový lem trošku vyšší, takže si myslím, že ještě v náročnějším terénu mohou víc vydržet. Bota je celokožená. Bota je velmi pevná, což mě pomáhá, když jdu náročným terénem a nesu těžký batoh, takže mám v té botě trošku oporu a vím, že se mi jen tak nevymkne kotník. Samozřejmě je dobrý botu mazat voskem, opečovávat tu kůži, jinak vám to moc nevydrží. Nevýhoda této boty je, že se mi trošku křiví jazyky, což asi úplně tak nevadí. Musím si je vždycky srovnat, když si tu botu zavazuju. Je trošku těžší, ale zároveň je prostě hodně odolná. Takže já jsem s ní mega spokojený a rozhodně, až ta bota někdy odejde sama do lesa, tak si je koupím znova. Tak, tohle to byla rychlá dvouminutovka, rychlej tip a teď jdeme zpátky do přírody.